Zdravím dámy a pánové, vítám vás u dalšího Assassin's Creed Origins. Minule jsme sejmuli hyenu a vydali jsme se po stopách ještěrovi. Měli jsme tam takovou lehce halucinogenní frekvenci, kde jsme zabíjeli přerostlýho hada hustě světelkujícím lukem, který je jako ze zasaných Star Wars. Jo, tam nejsou luky, ale to není důležité. A dneska se přesouváme k zabití ještěra teda. Vyšel jsem z domu a hodilo mi to cutscénu, takže jsem rovnou zapl natáčení, takže už jsme v cutscéně, takže si ji určitě užijte. Aya. My love. Are you well? Better for seeing your face. There's a strangeness in your eyes. What afflicts you? Dreams. Of our son. Bayek. The high priest's wife has been poisoned. Her seer claims that her poisoner is our enemy. The lizard? I believe so. The Apis bull is also at the point of death. Let's go to the temple. We can speak more of your dreams on the way. Come, we'll take a boat for speed. Okay. So, how does it feel to be... Moment. Hele, nové vedlejšáky. Super, tak to udělám potom. To the whole of Egypt. Ah, like trailing after an ant colony sometimes. No, já musím do tu loď. I am proud to serve those in need. As am I. And proud to serve the queen. Mhm, moc mluvíš. Have you spoken to the high priest? Yes, in advance of the queen's arrival. She's coming to Memphis. Yes. The exiled ruler appears in the heart of old Egypt. That'll set the young Ptolemy on notice. It lifts my heart to see you, Bayek. Aya, you are the one joy left in my life. I want you at my side again. I am bound to the Queen's service. And our bond? It means as much as ever, but we have seen the Order's evil now. We can fight it, shoulder to shoulder. I've promised the Queen. What has she done for you that I have not? She lifts my gaze to the horizon. I will never stop mourning what we lost. Never. But I must make a world that is larger than our griefs, so that no mother ever again lives what I have lived. After I kill the lizard. After you kill the lizard. Mm-hmm. After you kill the lizard, I will leave Memphis. Then I will follow. Let us hunt together as we did before. You said dreams troubled your mind. Do you want to tell me of them? No. I would rather not burden you. We will need to speak of it someday, once the sands have settled. Once the sands have settled. When will that be? Soon, I hope. Zajímavý. Takže Aya s náma nemůže být, protože je zavazaná královně. Where should we begin? Check the god's enclosure. I'll speak to the priestesses. Of course. Give me the dung heap job. Ej. Rozkoumávání, což? Oh hell yeah. Jo. Jinak tady tuhle cutscénu jste neviděli, o tom jsem mluvil minule, že jsem vlastně přišel a pustila se sama ta cutscéna, takže tady vlastně o co jde je, že je tam Big a ten je nějak jako nemocný a umírá, mám pocit, takže, což vlastně ten nejvyšší kněz jako nám říkal, že prostě ho něco zabíjí, takže asi tak, takže musíme říct, co ho zabíjí, anebo je už mrtvý nebo ne? Kde jsem? Vypadá, že ještě žije zatím. Ochutnávače boží vody. Takže to nic. Chceš mi říct, že to je v tom, v čem leží, nebo co tu? Ej, počkat, tady ještě co si? Your coat has lost its luster, shining one. And your flanks are hollowed. Hathor give you strength. O, vážně. To jsme toho proskoumali jako docela málo, počkej, kde je zbytek? Tady jsou tři věci byly. Už jsme venku.
Cory. My tu choj. Nice. Budem zjišťovat ty nejlepší věci. Hlavně, že Bajek ví, co dělá. Bitch bits. Half my father's heart died because of this. I should search the place where the god's food is stored. I will have you soon, poisoner. Hey, yo, kámo, řekneš mi, kde je jídlo? Hey, do you feed the apis bull? No. Them girl priestesses take care of all of that. Do you know where his fodder is kept? In that building over by the stairs. But they shut it up last week when the bull got sick. My thanks. Takže... The bull's sickness could come from his food. But it is too soon to say. I need more evidence. Co tu máme dál? Food for the bull. The rest is likely stored inside the shed. Takže kněžky říkáte, jo, že ho krmí. Ha. Hele mese. Peach bits. If the apis bull was fed with these, that would explain his sickness. And the necklace here. One of the twin priestesses wore something like it. Let us see if the other is missing a weight from around her neck. Hey. Greetings. As I thought, one priestess is missing her necklace. Oh, hi ladies. Myslím si, že vás budu muset zabít jednu. This is a subtle way of poisoning an animal. My sisters, this is surely an accident. One, maybe. But not a bushel. We had to save Pantratis! Hey! Who? Our brother! Bandits ripped him away from us as we walked in the market. They forced us to poison the god. They told us they were going to feed our brother to crocodiles unless we... We have not slept through the night since. I'm so sorry. We had no choice. We never... Something's wrong. These are not curses. The order is surely behind this. Hmm. Go to the temple of Hathor without me. The twin... No jasně, že tam půjdu sám. No jasně, že tu není teleport. Mám nějaké vedlejšáky, to udělám potom. Tak jo. Tak si dáme ještě asi menší procházku. Doufám, že jde projít turma. Jasně, že jde projít a nejen to. Taky můžu udělat ten six clues. No je cíle blízko, tak doufám, že nemoc blízko. To je dobře, moc blízko, chtěl jsem říct moc daleko, no. To není, ale to není vojenská základna, ne? Aha, chyba, je to vojenská základna, no tak to si. Štěstí, že jsem jí za kamerou už dobil, ha. Já jsem dobil všecko, jsem nejlepší. 40. level, legendární vybavení, já jsem prostě top. Takže, vyběhneme tady nahoru. A kohože to hledáme? Zachraň bratra dvojčat. To nebudeš. Takovej problém. Počkáme. Školik vás tu je, chlapcí. Something's close. Could swear. Aha. No one's jumping us today. Best keep on my toes though. Patrně, nenapadně. Tak jo, pro jistotu. Tady máme dva, jednoho. Jasně, všichni jsou u něho. Dobře. Mám plán. Oh. Tak jo, jdeme rychle. Ale co se krá za stole? Prosím tě, můžeš. I should be cautious around it. To říkáš až teď, jo? Že bys měl být bezpečí. Tak. OK. Sejmeme ty dva. My sisters surely weep for my return. And the girls in the tavern weep for mine. But they'll be just as surely disappointed. Nice.
To zpomalení na 3 sekundy, co jsem si koupil, je super. I am. Praise the gods for bringing a strong warrior to save me. Promiň, musím si vzít ten loot. I will carry you home. Vezmi ho a jdeme. Tak, doufám, že tu nejsou moc gardí. To určitě zakřik a budou všichni tady. Nemáme zájem. Tell me about your kidnapping. Best not to speak of it out in the open. Besides, my wounds are making me very tired. Pán je trochu líný na to, aby mluvil. Hele, fakt mu chybí prst. Pěkný detail. Počkej, fakt mu chybí prst? Blbost, nechybí mu prst. Kde máš druhou ruku? Cože? To by nechybí. Ne, počkej, chybí. Ne, dobré, chybí, už jsem select, jo. Znovu, já si už myslel, že jsem doma za něco Ubisoft pochválil, tyjo. A pak zjistím, že doma je to bál lie, jenom všechno. Proč musím běžet tak daleko? Vážně, vy jste ho vážně měli... Vy jste ho vážně měli doslova 50 metrů od domu. No dobře, to je jedno. Tak jo, položil jsem tě na zem. Položím tě blíže. Líný chlapec. I prefer to spare my sisters the ugliest details of my story. Of course. The man who ordered my abduction is a priest of Anubis at the Great Temple. A priest in Pasharemta's circle. How can I find him? He wears a blue scarf and has a terrible cough. The lizard. He is marked. Pantratus! Are you hurt? Did they mistreat you? They kept me tied up, fed me little but crusts of bread fit for beggars. So? This is the lizard's work. And so I must stain my hands with another priest's blood. The order is everywhere. To protect Egypt, I would kill 1,000 priests. You and I are pledged to violence. Now. And always. Pasharemta should know of this. He waits at the palace. I have horses for us nearby. What are you waiting for, my love? Než jasně ještě musím mluvit. Shall we race, like we did in Siwa? Only if you are ready to lose. Bold words. I will see you back them up. Hádej, kdo vyhraje. Eat my dust. Eat my dust. Pěkný. Přesně to by říkala každá. What is the price for winning? You'll never find out. No, já si nemyslím. Hlavně protože jsem vyjel ještě předtím, než jsme začali. Vážně. You can't keep that pace. Try me. Ty jsi pomalá. Idiot. Move out of the road. Faster, beast, faster. I need to prove a point. A jsem tady. To bylo těžký, fakt hrozně moc těžký. Seems I have come out on top. Seems you have. Ah, we all have weaknesses. Yes, and yours is winning graciously. What is this about? The queen is about to speak. Let's go and listen. Okay, královna bude něco prohlašovat, tak to mi povězte co, jestli to rád poslechnu. Nová disco show tady. As they rule, the gods curse our land, withholding the river's floods. But as the living goddess ascends the throne, the waters will rise again. Through me, Memphis shines as rubies set in gold. Through me, Egypt triumphs.
I cannot lose them. They must know my voice is that of the goddess. My queen, the Apis bull persists in ailing. We have found the cause of his sickness. He was poisoned. Who did this? The twin priestesses. Have them boiled to death inside a bronze bull. Goddess, no. They were coerced. Their brother was kidnapped by a priest of Anubis with a blue scarf and a cough. Hetepi? But he is amongst my closest advisors. Those living in one's shadow are the least worthy of trust. If even Hetepi is against me. Your wife and child were threatened by him, but now they are safe. We can overcome this. The priests of Anubis will be conducting rites in the great temple. Look for their masks. My blade will serve as well as his. No, that's me. I care not who kills the priest. Let it be done before we head to Heraklion in the north. Wait. Tanun, the father, breathes strength into your arm. Ach jo. Počkat, co to říkal? Bronzový bík? Tyjo, to je docela drsná smrt, jakože. To jako jen tak prostě Grills 2 hned hodí. Hej, děláš si srandu? Jak to? No dobře. Modrý šál má úporný kašel, jasné. Já doufám, hej, to neříkej mi, že tady já tam musím. To je zase ta základna, takže já zase budu muset být v klidu a nebudu moc útočit, no to je fakt úžasný. Takhle. Kde to je? Dobré, letím blíž. Tady je jeden. Kde je ten druhej? Halo. Tak jo. Takže jednoduše, vyřadím rovnou ty dva, co jsou vedle sebe, protože bych řekl, že to neudělají takhle. Hej, doufám, že budu moc projít. To si píš, jo. Only one of these priests has to die. I must strike carefully. To si píš. Udeříme pomalu. Typuju, že ten první to hned nebude, to by bylo až moc lehký. A, chyba, je to on. Tak si to užij. To bylo až moc lehký. The lizard. The priest who cursed Memphis. I serve the ways of old Egypt. Old Egypt asks a heavy price. Innocents mutilated. Children ripped from the womb. The high priest's name abused. His name was Muk before you arrived. The masses are the cattle of the gods, driven by the herdsman's whip. You are one of them, Bayek. You are a cow! It is will that drives me, not fear. Oh, yes? And who passes the whip over your back? Who demands that you stay in your car with my death? I have my gods. Now face yours. By your death, the curses of Memphis are lifted. I should report to the others. A zpátky v normální zemi. Na normální zemi spíše.
Pokud se nepletu, tak to by mělo být něco ve stylu jako Země mrtvých nebo tak něco, nebo jakoby před tím, před Zemí mrtvých. Proto jim vždycky ultimátně zničíme tím pírkem a pošleme je úplně jakože na prach. Pošleme je na prach, rozbijeme na prach doslova, protože se rozplynou úplně. Jako se rozplynuli, jak se rozplynuli všichni v táborech, a to není důležité samozřejmě. Pokračujeme. Pánové, proč vás můžu zabít? Jako vážně, proč můžu jejich gardy zabíjet? Všichni, kdo mají červený ty na sobě, červený tričko, k tomu modrou blůzku, tak ty můžu zabít? Nebo co? Jo, můžu, fakt že jo? Ale normální lidi, oho, ty ne. Můžu zabít jen vojáky, normální lidi, to už je trochu over. My queen, they acted only to lift the threat on their brother's life. Curses will trouble you no more. Hetepi. What could have driven him to such madness? Memphis is yours again. Ours. These dark matters settled, we can finally prepare for the Festival of Apis. May demons feast on Hetepi's ka. And may those guilty of Khemu's death soon follow. It is agony to leave you, but I must go on alone. Aya! I will stand by my duty. Where will your duty take you? North, to set the sea aflame. I walk on your water. I hope we will hunt together again soon. Until then, let us take this night as ours. Ti si to rozdají, v každou možnou chvíli to jde. Tak skvělý, to je další cíl z našeho seznamu, Hetepi. Tím pádem už zbývá jenom krokodýl. A máme tu nějaké ještě vybavení nové, co jsme našli. Kostilám, nebo co to bylo, to je jedno. Máme bodík, za co můžu dát bodík. Za nic. Tenhle quest, tuhle je věc, to dostanete hned na začátku a já jste ještě nebyl schopný odemknout. Fuh, tak nic. Sto, počkat. Takže úkoly a krokodýlovy šupiny. Poslední cíl, který zničím v příštím díle. Ale dneska už to začnu každopádně, takže...
Setkej se s Fajum... S Fajumským, Fajum, kde je Fajum? Fajum. Ty vážně, počkej, kudy to je? Tímhletím směrem? Jo, já už to vidím. Tady dole. A zase jsem to ztratil. Jo, tady, já jsem slepý. OK. Hodná senu. Kde to je tamhle? Bude v tomhle domě? Nebo tady někde, typu? A jo, v tomhle domě. Takže to oběhneme tudy. Tak co pro mě máš? I'm not the first visitor today. Aha. Otefres! Nick is not here. I need to find out where my informant is. Military presence throughout the Fayum has made life safer for everyone. Aha. Scrolls and ink. Ah, nothing that tells me where Hotefres has gone. Wait, feathers. From a messenger pigeon. Security for all. An increased military presence throughout the Fayum has made life safer for a child's doll. Oh, I'm gonna kill this neck at the other crocodile. Security for all. Nikdo jim zabil Douje. What were you protecting, boy? Někdo jim zabil Douje. Jak si mohl někdo dovolit zabít někomu Douje? A lot of damage, but no blood or signs of a fight. Maybe he fled before this happened. These scrolls tell me nothing useful. I should check upstairs. Thanks to the great Ptolemy's aid for Greek investors, profits have continued to multiply. Poslední stopa bude asi nahoře. With increased Egyptian land and the use of Greek farming methods, farms in the Fayum now have more success than... Kde je ta poslední stopa? Creating substantial economic growth for Greek business throughout the Fayum. Prosperity for all. To musím někde dole tady. Jsem něco musel přehlídat. Ne. Kde to je, krucinál? Tady nic. Nic. Tady pes, tady tohle. Hej, to je divný. Tu nic. Tady je ta stavička. Egyptian knowledge joins in a new climate of restoration. The Fayum is being raised above its humble roots, guided by the principles of Greek civilization. Greece. Že bych mohl dole zkusit rozbít ty džbány. To tady vypadá. Ne, se mi zdálo, že tam něco je. Jako ve džbánech občas něco může být. Nevím, jestli tohle je zrovna ta situace. To je divný. Ještě mi chybí jedna stopa. Jo, používá poštovní holuby, takže počkat. Že bych se musel podívat po holubech? A nebo že bych musel chytit nějakého holuba? Aha. A letter left behind by my informant. It looks like he fled, but the soldiers caught his servant. If the servant is still alive, he'll know where Hotefres is. They'll be holding him at the nearby military camp. Ale tohle je úplně jako v pohodě, tohle je ten lehký kemp, tak to bych měl vyřídit jak nic. No dobře, každopádně na to se podíváme až v příštím díle. Tam by se měli zachránit toho jeho Hotefrofa. Hotefrofova sluhu. A ten nám snad řekne, kde je Hotefrof. To je jméno, tyjo. Každopádně, pokud se vám toto video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát nějaký like a koment. Určitě se samozřejmě podívejte na můj channel. Každý den tam vychází let's play z her různých, co ho zrovna hraju. Právě teď tam jede Darksiders a Metro.
A jo, asi tak. Takže pokud se na to dojlíbilo, určitě ohodnoťte a uvidíme se u dalšího Assassina, popřípadě na mém channelu nějakých videí. Zatím, čau.